vás zeptali, první přijdete pití, takže se má vypít, za 4 hodiny až za 20 minut teprve vás sníst nějaký ten zeleninový salát, zeleninu, a potom teprve vás jíst na nějaký ty. No a to dělají, že někde dávají takové ty ochutnávky, takový ty mátička, někde v pizzeriích to dávají právě kvůli tomu, že to tak to je právě. Super, můžu teda si to užít takhle. No nevím. Stačí. No to asi ne. Lžíci, tak máme nějakou lžíci. Tak ještě nějakou lžíci. Ono se to dá teda vyklopit, ale já jsem nevzala pták. Tadyhle u toho se dá taky vymýšlet, že vlastně ta ovocná náplň může být z čehokoliv. Obvykle sušený švestky, že jo? Třeba, garunky, cokoliv. Jak vidíte, dá se všeho přidat. Takže počítali jsme i s trochu víc lidmi. Takže vlastně na to můžete i získat. No a co se připravili ty lidi? Já se chci zeptat, čím je to slateno? Tohle je cukrem, protože mě je líto, nejlepší je to přírodní cukr, protože mě je líto jako dávat med do jídel, které se budou pít nebo vařit, protože vlastně většina těch enzymů se zničí. Vy jste měla vlastně úplně... Prosím tě, ty máš kde? Já nemám, já nejím. Ty neměla ani ten. Pohodlánku nemám, já si ho si to. Takže opravdu, jestli chcete, ten jahelník je tady ještě jedna celá mísa. Takže jestli si budete chtít, ale nechte si místečko na ty knedlíky s tou rajskou a tofu, jo? Ale odhadněte si to a není problém. Takže tyhle ty tofu právě jsou z té soji a pak ještě, pokud někdo by chtěl přejít z masa na vegetariánství, tak takový ten přechod může tvořit i takzvaný šmakoun, kde to je udělaný z bílkoviny, z vaječného bílku vlastně. A oni se prodávají, ta sojová masa, že nebo takový ty pecičky, já nevím, jakoby sojová šunka. Je to k jídlu, samozřejmě zvlášť, že se to upraví, ale už je to nějak ta soja přetvořená. Už to prostě není to původní a je to možná opravdu dobrý pro ty, kteří chtějí ten přechod si nějak usnadnit a od toho masa se postupně jako nějak odpoutat. Ale lepší je to asi opravdu, je to těžký, no, pro to, kdo má rád maso a třeba má zdravotní problémy, tu dnu nebo něco, jako se toho trošku nějak tak zbavit, no, je to problém. Ale to sojové maso může teda pomoct. Stejně tak i ten šmakoun.